Ahoj parkouristi, tady Pavel a Tom Kejny a právě se nacházíme v Českém ráji, kde bude probíhat první parkourový tábor InMotion Academy. Tak se pojďte podívat, jak to tady vypadá, co vás vlastně čeká. Teďka vám tady ukážu terasu, je to u hlavního objektu, kde budou probíhat snídaně, večeře i nějaké nesportovní aktivity. Můžete si sednout na gauč po obídku. A kdybyste si chtěli něco koupit, tak hele, tamhle je dokonce i bufet. Tady budou snídaně, potom oběd, svačina, večer bude véča a samozřejmě, když budete mít ještě hlad po nějakém tom náročném tréninku, tak druhá večeře. V tomhle krásném barážku s balkonama budeme všichni na táboře bydlet. Hele, jestli jste se báli, že letní tábor znamená nějaký kaributky, tak absolutně ne. Je to tady krásný, zrekonstruovaný, nově čistý. Pokoje jsou takový skromný, jsou to v podstatě jenom postele na spaní, ale nic jiného ani nepotřebujeme, protože přes den budeme vždycky venku trénovat. Ale co mají dobrýho, je vlastní balkon. S výhledem na bazény, pozor. Teďka se tady podíváme na spodní část, vlevo je brouzdaliště a napravo je bazén, který má necelý 2 metry, takže tam dá klidně skočit i nějaký salto, což je úplně prostě skvělý. Tady vlevo bude taková odpočinková část a bude tady obří stan, bude tady velký stan, pod kterým si můžeme třeba po obědě prostě lehnout a dělat nějaké aktivity. A vedle toho bude obrovská konstrukce z lešení. Z Prahy znáte, ve ostatních halách jsou nějaký napevno, takže tady to všechno tam bude. Letní tábor bez pořádného rybníku, který tady rozhodně je. Budeme se do něj chodit koupat. Kolem něj, v okolí tady areálu, budeme hrát táborové hry v lesích, v krásné přírodě Českého ráje. Po mý pravý straně tady vidíte beach volejbal, což pro parkouristy znamená samozřejmě flipy. Za mnou vidíte stan, tam se můžeme schovat, když bude pršet. Na druhé straně, tak tady máme fotbalový, a.k.a. parkourový hřiště, protože samozřejmě nyní tam nic není, ale my máme 4 parkourové haly plně vybaven a všechno to se můžeme navozit a uděláme tady krásné překážky. Rozhodně se nemusíte bát, že by nebylo na čem trénovat. Je to tady pěkně velký. Chtěl jsem jít na kraj, se podívat k lesu a musel jsem docela běžet dlouho. A les vypadá dost zajímavě. Ale Pavle, ty jsi věděl, že tady tohle je, viď? Jasně, tady to místo je totiž hrozně oblíbený, taky mý nejoblíbenější místo, jezdil jsem sem s vysokou školou sportovní. Aha. A tady jsme měli úvodní kurzy, takže i to je ten důvod, proč jsem vymyslel tady tu lokaci pro naše tábory, protože jsem se na ně fakt hrozně těšil, už jsem to chtěl udělat před 2 rokama, korona nám to trochu pokazila, ale jak vidíte, ten český ráj tady, to je krása. Hele, Pavle, řekni nám jako hlavní organizátor, co tady bude za trenéry. Z Prahy tady bude Péťa Hubka, Honza Jícha Hluša, z Plzně tady bude mít Tomáše Ferenčíka a Honzu Holuba, a z Brna tady bude David Dovala a David Fiala jako trenéři. Dobře, to je všechno pěkný, ale pověs mi, čím se tenhle tábor bude lišit od ostatních parkourových táborů. Tenhle tábor bude určitě výjimečný tím, že tady budou trenéři ze všech hal, kteří mají obrovské zkušenosti s učením. Budeme tady mít překážky ze všech těch hal. Takže můžeme tady vlastně vymyslet, co chceme. A samozřejmě téma toho táboru bude deník parkouristy. To znamená, že v průběhu celého tábora děti se budou zapisovat vlastně různé úkoly do toho deníčku. Ten tábor je určený pro lidi, kteří už třeba s parkourem mají nějaké zkušenosti, chodí k nám do hal, ale pokud by tady byl třeba nějaký sportovec nebo někdo, kdo ten sport má rád, fanoušek, tak už je může přijet, budou se tady učit jak salta, tak samozřejmě i klasický parkour, budou tady i nějaký mimo parkourové hry, takže budeme tady hrát i nějaký míčovky, bude tady slackline, budeme dělat jak individuální jakoby trénink, že vlastně ty lidi budou trénovat prostě sami na sobě, tak budeme mít i týmové hry, protože tady ty lesy okolo jsou krásné a dá se tady vymyslet spousta ať už bojovek, běhů, různých týmovek, takže krásně to tady bude. To zní, že to fakt skvěle, no, ale spíš mi řekni, co tady jako nebude. To co zní, tady nebude? Tady bude úplně všechno. Nebude tady moc televize, nebude tady
nevím, moc prostých slov, protože za to by jinak bylo hodně kliků. Určitě omezíme i nějaký ty telefony. Přesně tak, na tréninku, na to určitě nepatří. Na trénink ne. Do lesa taky nepotřebujete, takže ty budou určitě na pokoji. Tak to je asi tak všechno, co jsme vám tady chtěli ukázat a popsat. Můžete se ještě teď, pokud jsou teda samozřejmě volný místa, na webu iamacademy.cz na tábor zaregistrovat. A přijďte z jakéhokoliv koutu České republiky sem do českého ráje za lidma z InMotion Academy. Těšíme se na vás. Čau.